Ahoj, já jsem Dana a zacvičíme si spolu sestavu na probuzení a rozproudění energie. Takže pojďme na to, přejdeme do psa s hlavou dolů. Tak, a na úvod můžete střídavě jednu nohu pokrčit, druhou propnout, trošku se tady rozhýbat, probudit ty nohy, boky. Dejte chodidla trošku blíž k sobě a pojďme se nádechem do prkna. S výdechem do psa. Probudíme ramena, záda, střed těla, nádech prknou. Výdech pes. Nádech prknou. Výdech pes. Přidáme k tomu ještě i trochu kyčle. Pojďme nádech, pravá noha nahoru. Pokrčíme koleno, otevřeme ho vzhůru, protáhneme. Nadechneme se a s výdechem pojďme noha dolů. Nádech prknou. Výdech pes. Nádech, levá noha nahoru, pokrčíme, otevřeme. Otevřeme hezky kyčel, protáhneme se. Nádech, noha do prodloužení, výdech na zem. Nádech prknout. Výdech pes. Pojďme nádech, pravá znovu nahoru. A výdech, krok dopředu z vnějšku pravé dlaně. Prsty trochu vytočené mimo podložku. Koleno na zem. Dejte si pravý loket na pravé koleno. Otevřeme pravé stehno, tříslo. Pohled dopředu. Prodýcháme. Ramena hezky daleko od uší. Otevřený hrudník. Tak, vrátíme ruku dolů. Noha dozadu do prkna. Nadechneme se. A půjdeme klik dolů na zem. A půjdeme s nádechem do kobylky. Podržíme kobylku na 3 dechy. Zkuste dýchat jenom nosem, pravidelný nádech a výdech. S dalším výdechem uvolněte nárty na zem, dlaně vedle hrudníku a pojďte s nádechem do kobry. A jestli chcete, můžete se tady malinko protáhnout, zahýbat. S výdechem přes kolena, pes hlavou dolů. A půjdeme nádech, levá nahoru, výdech, krok z vnějšku levé dlaně. Zase prsty trochu ven z podložky, pravé koleno na zem. Levý loket na levé koleno, otevřeme hrudník. Prodýcháme. Tak, nebojte se boky pustit malinko dolů, nedržte je nahoře. Výdech, uvolníme ruku na zem, zpátky do prkna, nadechneme a ještě jednou výdech, klik dolů, nádech do kobylky, prodýcháme 3 dechy. Ještě jeden dech. A výdech, dlaně vedle hrudníku, nárty na zem, nádech, kobra, otevřeme se. A výdech, pes hlavou dolů. Protáhněte se v psovi a přejdeme rukama na předloktí do delfína. Pokud potřebujete, klidně trochu víc pokrčte kolena. Každopádně boky se snažíme vystrčit nahoru a dozadu. Paty tlačíme dolů do podložky. Pojďme s nádechem zpátky, pes hlavou dolů a s výdechem pojďme nohama dopředu. Až mezi dlaně, nádech, poloviční předklon, výdech úplný, nádech, jdeme nahoru do vzpažení a výdech, dlaně přes hrudník, poloviční pozdrav slunce, nádech, paže vzhůru, výdech, předklon, nádech, poloviční, výdech, úplný předklon, nádech, jdeme vzhůru, na šířku ramen dlaněnom a výdech, před hrudník spojíme v namasté. Nádech, paže vzhůru, pozdrav slunce, výdech, předklon. Nádech, poloviční. Výdech, pravou nohou odkročíme dozadu, pravé koleno dáme na zem. Nádech, bojovník v kleče. Výdech, ruce dolů, noha dozadu do prkna. Nadechneme se, zpevníme tělo a výdech, klik dolů. Nádech, kobra. A výdech do psa. Prodýcháme v psovi. Rukama se odtlačujete od podložky.
Nádech, pojďme pravá noha nahoru. Výdech, pohled dopředu a krok dopředu mezi dlaně, koleno na zem. Nádech, bojovník v kleče. Výdech, ruce dolů, přitáhneme levou nohu dopředu. Nádech, poloviční předklon, klidně kolena víc pokrčená, záda rovně s podložkou. Výdech, úplný předklon. Nádech, jdeme vzhůru. A výdech, dlaně dolů a půjdeme levá strana. Nádech, paže vzhůru. Výdech, předklon. Nádech, poloviční. Výdech, levá noha, krok dozadu, koleno na zem. Nádech, bojovník v kleče. Výdech dolů, noha do prkna. Nadechneme se, otevřený hrudník, výdech dolů, klik. Nádech, kobra. Výdech, pes. 3 dechy v psovi. Zkuste dýchat ujjayi dech, pokud znáte. Pokud ne, tak stačí plynulý, dlouhý nádech a výdech nosem. Ještě jeden dech. A s dalším nádechem pojďte levá noha nahoru. Výdech, krok dopředu mezi dlaně. Koleno na zem. Nádech, bojovník v kleče. Výdech, ruce dolů, noha dopředu. Nádech, poloviční předklon. Výdech, úplný. Nádech, jdeme do vzpaření. Výdech, dlaně před hrudní. A plynule navážeme pozdravem slunci a nádech, paže vzhůru. Výdech, předklon. Nádech, poloviční. Výdech, prkno. Klik dolů. Pes hlavou vzhůru nebo kobra, záleží na vás. Výdech, pes hlavou dolů. S dalším výdechem pojďte obě nohy dopředu mezi dlaně. Nádech, poloviční předklon. Výdech, úplný. Nádech, jdeme do vzpaření. A výdech, dlaně před hrudní. Půjdeme znovu a budeme přidávat další pozice. Nádech, paže vzhůru. Výdech, předklon. Nádech, poloviční. Výdech, prkno. A rovnou klik dolů. Kobra nebo pes hlavou vzhůru. Pes hlavou dolů. Pojďme nádech, pravá noha nahoru. Výdech, krok mezi dlaně. Rovnovážný bojovník, takže zadní nohu nechte na špičce, pata vysoko. Zvedneme se. Ramena držíme dole. Pojďte, dáme ruce za záda, propleteme prsty. S nádechem otevřeme hrudník a výdech. Nad pravé stehno se nakloníme. Ruce zvedáme kousek od těla, otvíráme ramena, hrudník. S výdechem pojďte uvolnit ruce dolů na zem. Nechte levou dlaň na zemi a nádech pravou otevřeme vzhůru k nebi. Levá noha hezky zpevněná, patu tlačíte dozadu. Výdech, ruka na zem, do prkna a pojďme vinyásu. Klik dolů, kobra nebo pes hůru, pes hlavou dolů. Druhá strana, nádech, levá nahoru, výdech dopředu krok. Zvedáme se, nádech, rovnovážný bojovník. V téhle pozici podsaďte trošku pánev, abyste se zbytečně neprohýbali v bedrech. Pojďte ruce za záda, propleteme prsty, zkuste je proplést o ten jeden prst obráceně. A s výdechem hrudník nad levé stehno, hlava v prodloužení páteře. Pátu tlačíme dozadu. S dalším výdechem ruce na zem, pravá ruka zůstane na zemi a levou otevřeme vzhůru. S výdechem ruka dolů a vinyása. Noha dozadu, klik dolů, kobra nebo pes hůru, pes hlavou dolů.
Prodýchejte v psovi, pokud si chcete na chvilku odpočinout, běžte do pozice dítěte. Pokud máte zkrácené hamstringy, tak víc pokrčte kolena, vystrčte zadek dozadu a nahoru a pak zase zpátky. Kolena zkusíme propnout. Ať je krásně dlouhá páteř. Pojďme nádech, pravá noha nahoru. Výdech dopředu krok. Zadní chodidlo na zem a otevřeme se do strany, do bojovníka 2. Pravé koleno přímo nad pravým kotníkem. Ramena dole. Je to silná pozice, ale přesto zkuste uvolnit obličej. S výdechem pojďte. Loket na koleno, levá ruka kolmo do stropu. Nadechneme se. A jestli chcete, tak můžete tu ruku vytáhnout podél hlavy do polovičního trojúhelníku. S dalším nádechem ruka nahoru, přední koleno propnout, trojúhelník. Pokud nedosáhnete pohodlně na zem, tak si pod pravou ruku dejte bloček, anebo se opírejte jenom o holeň. Nemusíte dosáhnout až na zem. S dalším výdechem zavřeme pomalečku ruku dolů, pošleme nohu dozadu do prkna, opřete se o levou dlaň a pojďte v pozici kříže. Výdech, ruka dolů, klik dolů, kobra nebo pes vzhůru, pes hlavou dolů. Prodýcháme. Nádech, levá noha nahoru, výdech, krok mezi dlaně. Otevřeme se, bojovník 2 na druhou stranu. Ramena uvolněná dolů, dlouhé paže. S dalším výdechem pojďte loket na koleno, pravá ruka kolmo do stropu. Můžete zůstat v téhle variantě, anebo s výdechem vytáhněte ruku nad hlavou, ale nechte ramena daleko od uší. Půjdeme do trojúhelníku. Pravá ruka kolmo do stropu, levou nohu propneme a levá ruka směrem k zemi nebo na bloček. Díváte se do stropu, ale kdyby vás z toho bolelo za krkem, tak stačí se dívat dopředu. S výdechem zavřeme ruku dolů, levá noha dozadu do prkna a půjdeme do kříže na pravé ruce. Takže se přetočíme na pravou stranu. Buď to můžete mít chodidla na sobě, anebo je můžete dát jedno za druhé pro větší stabilitu a otevřít se do strany. Boky vytlačujeme nahoru. S výdechem pojďte ruka dolů, klik dolů, kobra nebo pes vzhůru, pes hlavou dolů. Prodýcháme. A dáme si ještě jednu sestavu ve stoje. Nádech, pravá noha nahoru. Výdech dopředu krok. Bojovník 1. Nádech, zvedneme se nahoru. Dáme ruce za záda. Zase propleteme prsty, nádech, otevřeme hrudník a výdech, pokorný bojovník. Zevnitř pravé nohy, předkloníme se. Neklaňte se směrem do strany, ale směrem dopředu. Tak. Uvolníme ruce na zem. S nádechem se nazdvihněte, pravou nohu propněte. Půjdeme převrácený trojúhelník. Možná budete k tomu potřebovat bloček, nebo stačí klidně nějaká silnější kniha. Levá ruka na bloček, případně na zem. Pravou rukou si chytněte pravý bok, zatlačíme dozadu a otevřeme pravou ruku vzhůru. Výdech, pojďte ruka dolů. Nohu dáme dozadu a zase vinyasa. Klik dolů. Kobra nebo pes vzhůru. Pes hlavou dolů. Pojďme rovnou nádech, levá nahoru. Výdech dopředu krok. Bojovník 1.
Dáme ruce za záda, propleteme prsty. Zase zkuste proplést obráceně o ten jeden prst. Nádech, otevřeme hrudník. Výdech, předklon. Váha je rovnoměrně rozložená na té pravé i levé noze. Nepadáte jenom dopředu. S nádechem se nazdvihneme, uvolněte ruce na zem. Levou nohu propneme zase, když tak můžete použít blok pod pravou dlaní, jestli chcete. Levá ruka chytne levý bok, zatlačí ho dozadu. A pojďme trojúhelník převrácený na druhou stranu. Výdech, ruka jde dolů. Pokud jste měli bloček, dejte ho stranou. A poslední vinyasa. Klik dolů. Kobra nebo pes. Pes hlavou dolů. Naposledy se protáhněte v psové a půjdeme kolena na zem a posadíme se na pravou stranu od vašich nohou. Tak. Levou nohu nechte tam, kde je. Pravou nohu vytáhněte dopředu. Půjdeme rotace. Levá ruka na pravé koleno, pravá ruka dozadu. Zavřete si oči. Sklidněte dech. Už nás čeká jenom závěrečné protažení a uvolnění. Rozmotejte se zpátky na střed a půjdeme ještě předklon k pravému koleni. Protáhneme pravou vnější kyčel, takže se položte. Buď to si dejte dlaně pod čelo, nebo klidně čelem přímo na zem. Položte se na to pravé koleno. Pojďte pomalu, se vrátíme zpátky nahoru. Uvolníme levou nohu a vystřídáme strany. Dejte nohy na pravou stranu od těla. Levou nohu vysuňte dopředu. Chodidlem se dotýkáte pravého kolene. Nejprve bude ta rotace. Takže pravá ruka na levé koleno, levá ruka dozadu. Zpříjmená páteř, ale ramena daleko od uší. Vrátíme zpátky na střed a ještě protáhneme levou vnější kyčel, takže pojďte k levému koleni. Zase si, když tak udělejte polštářek z dlaní nebo přímo čelem na zem. Prodýchejte. Úplně se uvolněte. Pojďte zpátky nahoru. Uvolníme nohy dopředu a přes bok položíme se na záda. Chodidla na zemi, kolena pokrčená. Uděláme takové ruce jako robot, ohnuté v loktech. Prsty kolmo do stropu, uděláme si pozici mostu. Takže pojďte, zvedneme se s nádechem nahoru, zatlačte do chodidel, do loktů, do ramen. S dalším výdechem pojďte pomaličku zpátky dolů. Rozevřete ruce do stran a s výdechem pojďte kolena na pravou stranu. S nádechem na střed. S výdechem doleva. Ještě jednou nádech na střed. Výdech doprava. Nádech na střed. Výdech doleva. Příjemné uvolnění páteře na závěr. A pojďte, teď už jenom natáhneme nohy před sebe. Dejte kousek od sebe, uvolněte prsty u nohou do stran. Dejte paže podél těla, ale kousek od něj. Dlaněmi vzhůru, uvolněte prsty u rukou, zavřete oči. Uvolněte celé vaše tělo.
do podložky pod vámi. Uvolněte všechny myšlenky. Na chvilku nedělejte vůbec nic. Nechte tělo odpočinout, vstřebat cvičení, které jsme právě zacvičili. Zůstaňte v šavasáně tak dlouho, jak potřebujete, nebo podle toho, kolik máte času. Já vám všem přeji krásný den.